Milan Broum. Na publikum je zvyklý, ale větší. Milan Broum v pořadí. Jakdy. Jakdy. Šestej baskytarista ve skupině Olympic? Ano. Basistu se nejvíc střídal v Olympiku. Nechápu, jak je to možný. Ale jsem vám nejdíl. Od roku 75? Zhruba dá se to říct, to byly zhruba první. Od prosince asi 14. Ano, 75. A v 76 jsem začal naplno. A jaký to bylo být přijmout do Olympiku? No já jsem... Tak takhle byl to starý Bánové, že jo, v té době nějak? Takhle. Já se přiznám, na Olympiku jsem byl poprvé ve 14. Můj bratr Jan, který studoval v Praze, mě vzal do Sluníčka. A byl jsem z toho wow. Protože Petr Janda, pacák do půl těla nahej, krasavec Klein, že jo, Tornejo, Béda, takové rock'n'rollové to. Před sálím byl Miki Volek v těch brejlích a v kožešině už tenkrát, ala Leoš Mareš, jo. Jo. Jo, tady na to byl. A já mě 14 a teď jsem viděl a to jsem začal jako trošku brnkat na kytaru, jo. A byl jsem ten koncert, byl jsem z toho hotovej. Olympic tenkrát vlastně ani nehrál skoro nic svýho. Hráli Yellow Submarine, si vzpomínám, Kings a takovýhle ty party, ty Mercy Sound, těch 60. let. No a Želvu snad už hráli. Takže to bylo wow. To bylo první, ale velká pro mě jako do života, že jsem tohle tak tajně chtěl dělat. No to chápu. A to měl jako dobrou ruku, Petr Janda, když tě vybral. A ty jsi hrál v té době v kapele Perpetuum Mobile. Předtím odjel jsi... To bylo trošku později. No ne, jako myslím, než jsi se dostal do Olympiku. Vím, že jsi byl ve Finsku 8 měsíců, chtěl jsi tam zůstat. My jsme tam chtěli zůstat všichni, protože to byla ta normalizace. My jsme 73, 74 hráli tady. Tady to byl totální... Jasně. Konec. A my jsme dali přesat ty věci, americký, dobrý, dobrá kapela, ale a řekli jsme, musíme pryč. Takže jediná cesta tenkrát byla přes Prago koncert, jako barová kapela, což tenkrát komunista dělal, protože měl valuty Finsko, Švédsko, Norsko, NDR, teda ne, NSR. Těsně vedle. Těsně vedle. Hlavně no, finančně. Takže tohle to byla, my jsme se teda kvalifikovali, pan Hakulin nějaký financ tam vzal, vodili jsme do Finska, půl roku jsme tam hráli, my jsme byli mladí kluci úspěšní, takže my jsme hráli všechno, od standardu až po současný pop. Ale po půl roce v kapele určitě nějaký to, některý chlapci měli úplně jiný jako předsevzetí o tom, jak tam žít, tak já jsem se vrátil. Že předsevzetí, jakože kouřili cigarety. A ještě silnější věci. Jo, takhle. No. A já v té době vypil tak jedno pivo, přísám. Jo, takže to nebylo pro mě... Začátky jsou těžké. Ale já jsem to dohnal později. V Olympiku naprosto dokonal. No nic, takže Perpetuum. No a já jsem se vrátil na podzim, jenom abych ta souvislost. V té kapele hrál Slávek Janda, bratr Petra Jandy. Já, no. A jako v té rokové formaci, on s náma do toho Finska už neodjel. A když jsem se vrátil, tak jsem říkal, hele, tak Slávku, uděláme partu. A on už hrál s Petrem Novákem. Byl nějaký říjen. Říkal, hele, ale brácha hledá basistu, on tam nějak není spokojený, nechceš to zkusit? Já jsem někdy říkal, neblázně, oni ještě hrajou. Protože Olympic pro mě byl želva, že jo. A když ti bylo 14. Tak to jsem, a pak jsem se dostal úplně jinam. A no, tak jsem říkal, no ale tak co? Hrajou. No tak jsem prostě na ten konkurs přišel, Petr mi dal tenkrát kazetu, kompletní repertoár, jsem se to nějak na týden naučil. Déčku, tehdejší na Vinohradský, jsme udělali konkurs na Petr, snad jsem se řekl, hele, ua, berem tě. Tak... A hned tě takhle brak. A první koncert, vzpomeneš si s Olympikem? První byl úplně, jako to nebyl úplně regulární koncert, tenkrát byly takový písničky pro hvězdu na Kladně, orchestr byl vždycky věnovaný nějakému tématu zdravotnictví, doprava, komunismu. A tak se hrál jednu písničku, vím, že to bylo bizar v tom, že bubeník byl tam, kytarista tam, basi, prostě jsme, to byl strašný nerv. A pak v Plzni Ples, kde hrála Marie Rotrová s Flamingem, který já jsem kožušník, výborný basista, a tam jako byl ten plesový repertoár. A já vím, že tenkrát ty mý nohy dělali takhle. Protože já byl jako vlastně venkovský hudebník. Já jsem začínal na Příbramsku, Members, Dobříš a tak. Tak samozřejmě zábavy to, ale jako abych hrál koncert, takže jsem z toho byl opravdu... Jako to bylo velká škola. Ale odehrál jsem to, no a pak jsme hned vjeli do z tehdejšího obrovského Sovětského svazu, někdy 6. ledna 76. To musela být zima. Neděle a byl jsem, on to nebyl jen Sovětský, byl to bohužel ta Ukrajina, která dneska, já ty města všechny znám, tam jsem odehrál ten první set.
ten se zvrátil na Dupany. No ale pak ty jsi se podílel na albu Maraton a tam už si hned se prosadil s vlastní skladbou, Instrumentální sprcha. Ano, to musím jistě poděkovat Petrovi Jandovi, že mi dal tu možnost, příležitost, že jsem si mohl tam dát solo. Děkuji. Maratonu, kterým jsem asi jako v té době to nebylo tak standardní nebo tradiční, že by basisti hráli v takových kapelách solo. Takže to jsem měl i dokonce ještě Černá kronika, tam jsem měl takový kratší solo. A následně toho jsme, my jsme dělali takový tenkrát pořady v Praze, který byl věnovaný jednotlivým členům a říkali, hele, ty bys měl něco s ní prezentovat nějak jinak. A já měl takový nápad na tu svoji sprchu, instrumentálku takovou, tak jsem říkal, hele, tak to udělám tak a tím to vzniklo a vyšel single a jako docela se to líbilo. Jo, to bylo úspěšný. Protože to bylo něco. A ty jsi nechtěl nikdy zpívat nebo nějaký nosit další písničky? No tak já zpočátku vůbec ne. Samozřejmě mý amatérský začátku jsme na těch, na Dobříši, Stará huť, Members a tyhle kapely, tak jsem občas něco zpíval, takzvaně tou svahilštinou. A když jsem přišel do Olympiku, tak jsem neměl absolutně nějakou jako úmysl, že bych toto. Jenže pak, když odešel Petr Hejduk, ten měl ty ambice, který zpíval všechny ty hlasy s Petrem, tak to byla nutnost. Mm-hmm. A Django říkal, hele, musíš to. Tak jsem začal. A Django je Petr Janda, kdyby náhodou. Ano, Petr Janda, jeho slavná přezdívka. Django. Jedna z mnoha. No tak jsem začal jako, no, samozřejmě, já naštěstí docela mám silný hlas, takže jako to mělo nějaký smysl, ale samozřejmě to nebylo ta intonace a tak. Pak jsem to dohnal, když jsem absolvoval Ješkárnu, že jo, konzervatoř, kde jsem teda kromě té basy měl i sborový zpěv a tak, takže tam paní profesorka Walterová mě naučila aspoň, jak mám dechat a tak, takže se to vylepšilo. Jo, a tak, jo. Takže od té doby zpívám, ale jako nějak, že bych chtěl solově nikdy zpívat. No, no, to není moje basa, je můj nástroj. No a to si užil i v 90. letech, kdy měl Olympic pauzu, ty jsi hrál s Marcelou Březinovou, si natočil desku, s Jankem Ledeckým dvě desky a s kapelou Deal Elephant. A taky pak přišel tuším rok 94, 5 a tady máme takovou ukázku. Ty jsi hrál ještě s takovým chlapíkem. Ježíš Maria, to jsem já. Ano, tento mladík. Z Not. A sakra. Už mě to dohnalo. Jak se hrálo u mistra? Hele. No to je tam ten s tou basou. Motýlek, smoking, co? Já to musím jako vůbec na správnou míru. Ano. Naprosto tu zkušenost nelituji, bylo to báječný. 6 let jsem s tím Karlem hrál, nejen v Česku, ale i v Rakousku, v Německu, v Belgii, v Švýcarsku. Byla to úžasná zkušenost, protože málo platný ten Karagot byl jediný z našich interpretů, který se nějakým způsobem v té Evropě západní prosadil. To je pravda. Takže já jsem s ním díky tomu mohl absolvovat všechny ty krásné sály, i to celé, co s tím souvislo, tož tady nepřicházelo v úhou, catering a zásoby, hály, sály, hotely a tak dále. Takže to byla skutečnost, samozřejmě bylo to pro mě, i protože v té době to byla ta normalizace a víme po revoluci, kapely nehrály, nebyly kšefty. Olympic, bohužel, Petr Eaton vlastně na rok a půl rozpustil. A já už v té době měl dvě malé dětičky, že jo? Tak jako nějak jsem se živit musel, že jo? Takže to, a když mi zavolal Pavel Větrovec, tak jsem samozřejmě říkal, to bude zkušenost úžasná. Nejen jako ta ekonomická, cestovní, ale samozřejmě profesní, protože tam byli výborní muzikanti, vzdělaný muzikanti, byl tam Ruda Rockl, který, že jo, pan, to jsem šťastný, že jsem si s ním mohl zahrát. A takže jako... No, muzikanti skvělí. A jak to vypadalo po koncertech? Velmi jednoduše. Já jsem v té době vyjezdil, jsme byli posádka Ruda Rockl, já a Honza Žižka Bubeník. Jo, buď jsem řídil já, nebo Honza. A my jsme měli rádi, kromě té hudby, jsme i měli rádi červené vínečko, takže vždycky po koncertě. Vím, že před koncertama v Německu následalo, že Rudolf Rockl nás provedl do obchoďáku a my jsme šli za ním jako ovečky a on říkal, tohle jo, tohle ne, tohle je dobrý. Takže jsme nakoupili na večer, skončil koncert a večer jsme měli rozjímání, to bylo báječné. Ale před koncertem se? Ne, nevím, Ruda jako to, Ruda takhle, když jako znám ho trošku, tak hrál líp ještě, jo. Jako když? No prostě to... Já, ale on věděl, co je dobrý. Já co, nezapomenu, jeden fantastický, to, já nevím, kterým už to bylo, v západním Berlíně jsme hráli, tam je ta obrovská hala, dva kongresové sály, a tam Karagot vyprodal celou jednu a druhou skoro. Ray Charles to nevyprodal prý. Už nevím, jak se jmenovala ta hala. A my jsme tam hráli, a Ruda si trošku dal, a tam jsme hráli Maria, že jo, nádherná věc. A to vlastně bylo jako on a Karel, jo. No, on, kdyby mělo to piano 40
oktáv, tak tam ten to honil. Ale skvěle, prostě on nechyboval, že jo. On, ale akorát, že to bylo, a Karel bylo vidět, že on ho znal, že jo. Že jako za to, ale bylo to v pohodě. No ty hraješ výborně. Ne, Ruda byl geniální. No, jo. Geniální, opravdu. Samozřejmě já jsem Big Biťák, že jo. Ty jsi nikdy nechyboval. Ale prostě musím uznat to mistrovství, protože on opravdu byl virtuos a byl to takový ten hráč, který prostě měl ještě nad tou technikou. No, žádná. No a ty, když jsi hrál u Gota, tam jsi nechyboval nikdy? No tak mám tam takovou lehkou epizodku. Právě jsem něco slyšel. Když jsem jako toto, a musím teda říct, že Karel tenkrát to na mě prásknul Petrovi, my jsme hráli nějakým kulturáku v Německu a hráli jsme tu ten skvělej šlágr Babička, že jo, to v Německu byl wah, song, polka taková, ale prostě mě to nevadilo, to byla veselá písnička. A je tam prostě to klasická polka a tam někde uprostřed se to takzvaně zvolní a tam byl takový šláfr, jak to v těch dechovkách je, že basa nebo heligony nebo to začnou hrát pa, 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 babička. Jo, a takhle. A já jsem v té době jsem vyměnil baskytaru, já jsem hrál furt na čtyřky a v té době jsem si pořídil Yamahu pětku. A on přece jen ten rozsah je jiný, jo, a tak dále. Takže nějak jsem to podcenil a Karla Gota jsem hrál z not, protože ten jeho reportér, protože tam se to furt měnilo, tam jako prostě to nedalo naučit naspaměť, protože tam byl takovýhle sešit skladeb, 200, a on řekl číslo 225, 325, jo, tak jsme jenom už, a už jsme jeli. No a tohle, a já jsem se nějak špatně podíval a místo to začalo nějak G, A, H, a já prostě dal GIS, a i ten Karel tenkrát, vím jak... Podíval, a pak to Djangovi prásku říkal, hele, ten tvůj basista, ten mi tam zaimprovizoval. Jo, takhle. No, stane se, no. A byla to nějaká pivní slavnost, tak zase jsem si tak neublížil. Nebylo to... Jako, že to nikdo nepozná. Nebylo to jaro. A tak ty jsi měl v hudbě našlápnout, asi ty pocházíš ze 7 sourozenců. To je pravda. To je pravda. Rodiče se snažili, hlavně tatínek. Já jsem z malé vesnice Nečíň u Příbramy. Ano. A my jsme bydleli na konci vesnice, tatínek byl místní učitel, taky muzikant, harmonika, housle. Maminka hrála divadlo, zpívala takový to venkovský. A tatínek jako začal až v 33. Jo? První kluk, druhý kluk, třetí kluk, čtvrtý kluk, pátý kluk. A vedle bydleli nějaký Kozovy. A tam to byl opak. To byla holka, druhá, třetí, přísám Bůh, pět holek. Jo, a oni se furt prostě, jak to bude, až ta šestá byla teda holka, a sedmá už byla pak jako setrvačnost, Helenka mi promine. Maria, ale jo, takže my jsme byli jako absolutně netypická na takovým okrese rodina, jo. Tatínek to hodně žaček, evidentně, ale... No ale všichni... Ale s tou hudbou, to je, musím říct, že můj tatínek byl muzikant. Ano. A já vím, protože aby si přivydělal, tam je učitelský platy byly, jaký byly, tak učil. Učil různý adepty na housle. Uh-huh. Tatínek dal pěkně a tohle. A maminka, když učili staršího bratra Jendu Pavla, a maminka říkala tenka, hele, a co ten Milan? Toho nebudeš. Ten je hluchý jak poleno, toho nebudu. Ty jsi byl hluchý jak poleno. Nevím, já z čeho soudil. A pak, když jsem začal, že jo, tý business, tak říkal, no, teď to je... To je moje výchova. Slyšel jsem, že ale tví bratři nebo sourozenci byli vychovávaní k hudbě. Poslouchejte, paní doktorko. A smyčcem přes prsty. To mě právě odradilo od té hudby. Kdyby nebylo Beatles, tak jsem v životě nehrál. Jo, ale já si na to vzpomínám v Nížku pod Brdy, kde jsme bydleli, tak teď jsem to vždycky poslouchal. Tam ty chodili ty žáci a... Ty blbče, co to hraješ? Fis, dělej! Mlátil je přes ruku. Prostě on byl takovej hodně akurátní, jako to ty žádný. No akurátní. Těžký. Takže já jsem se do toho nehrnul. Až pak, když ty Beatles jsem poznal, tak jsem sám začal tu kytaru chtít. A můj děda, který ano. Zase toto mi jako koupil první kytaru a tím jsem začal těch 14 začít. Ty Beatles a Olympic samozřejmě. Hrál jsi Olympic? Lásky, no ještě to byla první věc. Ty jsi hrál na kytaru, dej mi víc své lásky. No jistě. Já jsem na vás vůbec začátku, to až to přišlo pak náhodou, to je najednou jsme zjistili, hele, tam je nějaký jako je nástroj, co to tam dělá. A to prej basa, no. A já měl ten, pak jsem si koupil takovou Gibsonku, silnější zvuk, tak jsem začal ten zvuk, tu, du, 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 du. A
A tak mi to zůstalo, že jsem začal na tu basu. No, já si pamatuju, četl jsem o těch začátcích, vy jste měli krásné názvy pro kapelu, úplně první studentskou Žralok, samozřejmě anglický Shark, což bych pochopil. Ano. Pak jste si říkali Rudý gardisté? Regan, to má naprosto, to si velmi dobře pamatuju. Tenkrát samozřejmě žádný aparátor, nic nebylo. Čo? A my jsme si udělali první bednu. Nebudu říkat, jak jsme získali 3 reproduktory, jo. Nebylo to, jeden, já to svedu na bubeníka, který to tam byla jedna prodejna, tam byl nějaký reprák na tom krámu. Nějak se k nám dostal. Já jsem u toho nebyl. Ale pak jsme udělali opravdu z nějaký bedny takový, od čeho Bůh ví, a potáhli jsme to červeným hadrem. A nic lepšího nás nenapadlo, než Red Guardsman. To bylo skoro u 68. Red Guardsman, Mao Tse-tung, Čína, že jo, tak jsme to tak jako... Jste byli uvědomělí. Hmm? Já se pak nedivím, že první koncert jste měli někde na Národní, nebo to přenášel. Ano, první to je taky legendární. Národní výbor. To bych chtěl, ano, to mě pozval. No to nám bylo těch 14-15. Jsme hráli a byl se skvěl, ano, do místního rozhlasu. Představte si to Míšku Šlery, jak jsou dneska ty, to. A jak nebylo to tak zaspatný, byli uvědomělí, jak měli ty funkcionáři. A my jsme hráli Dej mi více lásky, Hippy Hippy Shake, to jsem zpíval já, to zpíval Pavel Sedláček u nás. Pak jsme zpívali Budu chodit po špičkách Petra Nováka a od Beatles a z prvního dne takovou ta da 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 da. No, tak to bylo. No my jsme šli do éteru v Nížku, prostě jsme vysílali v rádiu. Hm? Tomu slavný. Říkám začátek. No jistě. Rovnou takhle. No dobrý jsme byli. To, no to jste byli. Jak jsi teda udělal tu konzervatoř? Tu ti prej donutil jako Petr Janda, aby si udělal konzervatoř. No donutil. No, za toho totáče to bylo tak, že prostě se dělali, spoustu lidí to neví, museli se dělat takzvané ty zkoušky, jo, kde teda ta muzika byla na posledním, ta politický, ale já měl kliku, já se o politiku vždycky zajímal, protože jsme poslouchali doma Svobodnou Evropu, Hlas Ameriky, takže jsem byl informovaný. Čili zkoušeli z toho, co se vysílá na Hlasu Ameriky? No jistě, ne, ale takže to jsme poslouchali a takže já jsem věděl, například od Ládi Padruňka, který byl fantastický basista, legendární, no. Že ETC, který vůbec svět nevnímal, že jo, a to, když se zeptali, když byla říjnová revoluce, tak říkal, nevím, v listopadu. Nevěděl. Jo, já jsem byl informovaný. Mě zkoušel tenkrát ten herec Mach takovej byl, takový. A jsem všechno věděl, protože jsem četl tu Rudy, ale to je jedno, politiky. Šprtno politicky. No, jako mě to zajímalo vždycky politika, jo. Ale otázka zněla, ano. Správná otázka, že tě Petr Janda přinutil udělat ano. Konzervatoř. K tomu, já to děkuju ti. A prostě my jsme museli dělat přísám Bůh, já jsem musel každý rok dělat zkoušky, to znamená, mě zkoušeli C-dur, jestli vím, intervaly, hudební tory, kdo napsal Pro danou věstu, jestli Dvořák nebo Smetana a tak dále. Jo. A kdo byl Lenin? No, tak to jsem se vždycky strefil většinou. Jednou jsem to dělal s Ivanem Mládkem, seděl vedle mě a opisovali jsme od sebe. On si to asi nepamatuje, ale tam byly takové otázky, kdo je předseda vlády v Bulharsku a tak dále. No. A Rádek jsme, nevěděl. No, já jsem, něco jsem viděl, něco ne. Ale tohle to jsme dělali, takže prostě, a další požadavek byl, protože my jsme byli na PKS, Pražský kulturní středisko, a pak jsme přešli na Pragáč a ty požadovali prostě studium. Jo, tak jsi to udělal. Takže říkal, Django říkal, hele, musíš se přihlásit na tu ješkárnu. Uděláš to. Tak jsem chodil panu profesorovi Horovi, a bylo to na dvakrát, protože to bylo někdy v 80. kdy Olympic hrál opravdu 200 koncertů ročně, 250. A já jsem prostě tam byl jednou za měsíc maximálně, jsem to prostě nestíhal. Tak jsem to vypustil. A pak v 89. jsem nastoupil po druhý, protože byl požadavek, že to musí mít, že jinak mi nedají takzvaný to ohodnocení třídu, nemohu vybrat ho prostě tak. A jsem rád, že jsem se do tohoto, protože jsem to dělal 5 let, odpustil mi rok, protože jsem měl maturitu, takže jsem nemusel dělat z češtiny, z ruštiny a tak dále, matiky, ale prostě právě jsem se dostal i k té intonaci, dostal jsem se k pianu a k některým věcem, které mi pomohly. V té base pan profesor byl skvělej, v té teorii mi pomohl, ale samozřejmě já rocker to nebyl, jako to by mě naučil... Proto on tě... Ale to on byl skvělej, prostě takhle, tak za nimi ujasnil ty věci, které jsem získal z těch nahrávek, protože my v samouci všichni jsme se z nahrávek, jsem pochopil, proč to tak je, že jo. Jo, takhle. No proto on tě potom František Ringo chtěl k Schellingerovi. To je pravda, to byl zajímavý zážitek. To byl jeden ples suprafonů v Lucerně
ale mělo to šťastný dovětek, protože jsem napoznal svoji milovanou ženu. A vím, že jsem potkal Frantu se Schellingerem a on mi říkal, hele, nechceš jít k nám, ten Janda, ty už končej. Já jsem byl jako našláv, já byl tenkrát hubenej, vlasatej, mladý kluk, Big B, tak jsme viděli u toho Gotthard. No, a já jsem říkal, hele, ne, no tak já už tam jsem jako to líbí a tohle. A ten večer skutečně je v 77 v Lucerně, jsme se poprvé potkali se svou ženou, aniž jsme se teda seznámili, jenom proběhly ty blesky, záblesky, jak se říká, země se zachvěla a pak jsme se poznali za 3 neděle nějak, no. A jste spolu do dneška, to je neuvěřitelný. To je pravda. Asi se to mělo stát a jsem rád, že se to... A ty jsi takový věrný, protože ty jsi dostal lano, jak se říká mezi muzikanty, i do pražského výběru, když odešel soutěž. Ale no tak to bylo lano, lano krátký, ano. Asi to vzniklo, to bylo někdy 82-83, když ten Soukup odešel vlastně ke Kotovi. A vím, že tenkrát Michal Kocá byl na nás v domě Marikáníku, asi se mu to líbilo a tenkrát říkal, hele, nechtěl bys nám si s náma zahrát a tohle, my to dávali dohromě, nový pražský výběr tenkrát. A vím, že to jsou takový ty náhody. Tak se mě zajímalo, protože to, co já jsem na nich byl v Bráníku, bylo to výborný a vím, že v Redutí měli zkoušku, ale já v té době jako přišli zahrát. A já z té doby měl jednu basu, toho Fendra Jazz base, kterýho jsem měl v Opravě v Hořovicích, protože mi Pražce odešli. Takže jsem tam přišel jenom jakoby to. Poslech jsem si, je to ještě zkoušeli, tak jako jen toto. A bavili jsme se o tom, že no a tak nějak to šlo do ztracené. Ale ten, asi kdybych se snažil víc, tak to, ale já ten Olympik v té době jako měl našlápnout. Jasně, nějaký pražský výběr. A já už jsem měl 2 malé dětičky, přece jen jsem už trošku uvažoval ekonomicky, říkal jít do nějaké nejistoty a tak víme, jak to bylo. Oni ho pak zakázali, všichni zapamatovali. Ano, ještě se to, no opravdu, no, bych skončil doby, jak to bylo. Prosím tě, když jsme u toho manželství tak dále rokového života, ty tvrdíš, že jsi klidná povaha? Dá se říct. Málo kdo tě co rozhodí? Co Petr Janda? No úžasný. Jo, jako kapelní. No jistě. On není co vytnout. Jsem četl nějaký rozhovor. Petr je jako každý lídr někdy těžkej. Musí se s ním hodně opatrně. To jsou pomluvy všechno. Ne, my s Petrem jsme naprosto... Má svý samozřejmě, ale... Se na něm nejtěžší takhle? Já jsem takhle kapelník, ne? Takhle, on je fakt workoholik, to se ví. No, to se ví. Je takový jako pintlich tohleto, to ale ví. Jako samozřejmě by se drobnůzky našly, ale opravdu malinký, ale hlavně... Ty tam vydržíš dlouho. No co myslíš? Ne, já myslím, že zásadní je to, že jaký píše písničky, jakou má vizi a pravda je, to, kdyby nebyl takový, jaký je, tak ta kapela už dávno skončila. Když se přece podělal to, jo? No právě. A to, že my hrajeme teď po tolika, 60, já tam jsem 46, to je strašný. Já fakt myslím, že tam budu 2 roky. Rok, 2. Světě tak dlouho. Rok, 2, no ano. A tak jako je jeho zásluha, protože on tu vizi a tu prostě tu cíl měl. A ty písničky tam jsou, jak samozřejmě každá kapela, každý interpret má svý odpůrce, to je super, to je, jo. Ale myslím, že ten Olympik není žádný underground, ale ty písničky, spousty písniček je pěkných, poctivých v tom národě, jako když si vemete, já ve 14 jsem byl poprvé na Olympiku a dneska hrajem a jsou tam mladí lidi, kteří si to zpívají, ty nový písničky, tak něco na tom asi bude, že? No samozřejmě, ty jsi zavřel jako mladíček v kapele 15. výročí, teď bude 60. Ano. Skupiny Olympik. Jak bude vypadat? Navíc bude muzikál taky, ale vy budete hrát v Lucerně. Ano, myslím, že jsme dobře zvolili, protože tam se samozřejmě zvažovalo, asi by se to povedlo, O2 Arena, my jsme ji dělali minulý 55. To dneska dělá každé, i to je trapný. Já nevím, jestli to je ekonomický, ono to zase tak ekonomický asi, myslím, výsledek nemá, protože tam ty náklady jsou velké a tak dále. A já si myslím, že v případě Olympiku, že Olympik není tato halová, metalová kapela, která tam lítá, že my potřebujeme ten kontakt, ty písničky jsou hodně i o textech a že ten kontakt s těma lidma, když tam je a ta Lucerna to umí. Ty koncerty, které jsme dělali v Lucerně, včetně, co já považuji vlastně za jeden z nejlepších, ta 20, když jsem já vlastně začínal, ale ta atmosféra byla úžasná. To bylo před 40 lety, ne? No. Ty si nějak pamatuješ. A prosím tě... Mám tu desku doma po rodičích. Mně se vždycky ptá, kolik ti je, jak já říkám, 39 plus DPH a tady to teď nemůžu pořádat.
Krásně řešeno. No a takže počkej, kolikátýho jsou ty Luce? No, teď to prasklo, no, tak to naděláme. Někteří z nich nevědí, kolik je DPH. Ano, ale... jo, to je pravda. To je pravda. Ale takhle, takže ta Lucena si myslím, samozřejmě to není majster podnik, jakože tam budou tisíce lidí, nemůže budou být stupiné 10 000 korun, ale ta atmosféra myslím, že tam bude, vyprodaná to snad je a myslím, že Olympiku to tam sedí, i ta tradice, my se tam snad hráli, nebo Olympik tam hrál, já minimálně hodněkrát taky přes 200 koncertů. A kdy to bude? Bude to 18. a 19. listopadu tohoto roku. V Lucerně. Lucerna. Olympic. Lucerna, Olympic 60 let. Vlak co nikde nestaví, symbolická záležitost. Jo, jasně. Budeme mít spousty hostů. 18. je trošku jiný, 19. někdy se budou opakovat. Přijďte na oba dva koncerty. Přijďte všichni říct. Určitě, bude to, já myslím, že to bude dobrý. Já myslím, že takhle nešla by z toho ochutnávka taková pro případ, že by někdo nešel. Já myslím, že bychom ji dneska tady mohli zkusit. Mohli bychom ji zkusit. Takovou, protože my tam budeme mít kromě samozřejmě elektrického nasazení, co hraje, tak tam máme takovou vložku, dá se říct, unplugedovou nebo akustickou, že jsme trošku zaexperimentovali, že hrajeme tři věci, olympický zahrajeme v akustickém podání a to bychom tady dneska chtěli trošku taky tady dá ochutnat. Jestli... Tak pojďme na to. Já děkuju. Milan Broun. Milan Broun, paní primátka Lucie Valešová, Jan Budák a Anna Šišková. Jan Budák, Lucie Valešová, Milan Broun.